strany těsně po zápase, jaké jsou pocity postupovat? Tak určitě jsme šťastní, už to z nás padlo. Ale je tam už ta série byla úmorná a jsme rádi, že jsme tady ukončili. Když se nám to předtím dvakrát nepovedlo, tak po třetí se nám to povedlo a jsem za to rád. Dneska dvě branky, cítil jsi se skvěle? Ta příprava dneska byla taková zvláštní. Nechtěl jsem ani na rozbruslení, necítil jsem se zrovna fit, jakoby, takže jsem nastoupil jakoby pod práškama, ale vyplatilo se. A hlavně ten jeden gol byl postupový, tak jak to tam vzniklo? Tam Matěj výborně napadal za bránou, nadzvedl tam hokejku a jenom mi to přistrčil, ale já už jsem prostě zasouval do backendyho blafáku a skoro prázdná brána. Série to byla opravdu vyrovnaná, tak určitě jsme si z ní odnesli toho spoustu do další. Co hlavně? No hlavně vylepší to oslabení, protože nám nejvíc dělají problémy ty přeslovky a na těch potřebujeme furt zapracovat na tom oslabení i na našich přeslovkách, takže na tom budeme furt dál pracovat a uvidíme, co přinese čas. Vy jste hodně nervózní, přece jsem se čekalo, že to nějak zvládnete. A tak furt jsme na tom byli podle mě líp, než oni museli a my jsme ještě měli ještě tak zápas domů.